A já mám takovou zvláštní 2 týdny mám, protože minulý týden jsem se bavil na konferenci, která byla určená pro finanční ředitele. A jako člověk z reklamy a jsem byl trochu nesvůj, ale aspoň jsem se bavil o reklamě, který za těch 20 let trochu rozumím. A teď, já nevím, kolik z vás vidělo seriál Mad Men, a tak z pozice člověka, který dělá reklamu a je v reklamní agentuře, mám mluvit o tom, jak kvalita mysli ovlivní to, co děláme, pokud se dá vůbec u lidí v reklamě o pojmu kvalita mysli hovořit. A tehdy, když jsem potkal Loredanu, tak jsem se nezbláznil. Já jsem jenom měl firmu, která teda mně nepatří, ale já se k ní chovám tak, jako kdyby mi patřila. A snažili jsme se, byli jsme dobrá agentura posledních 20 let a jsme byli vždycky mezi top 3, 4 agenturama. Krásný kampaně, velcí klienti, rozumný finanční výkon. A přemýšleli jsme, jak to zlepšíme, co uděláme, jak budeme, jsme dobří, ale jak to uděláme, abychom byli nejlepší. A když jsem nevěděl, tak si nechám poradit. A kdo nám poradí? Tak nám poradí nějaký jakoby poradce. A pozval jsem si někoho z McKinsey, protože jsem měl teorii, že kdo vydrží konzultace z McKinsey, tak přežije všechno a když to tu firmu nerozloží, tak nás to jako posune o něco dál. A tu firmu to teda nerozložilo, ale bylo to o fous, protože ten člověk, že ho přijde, a podívá se na procesy, podívá se na systémy, řekne, nemáte nastavené benchmarky, jak to, že tady nehodnotíte lidi podle nějakých kritérií, jak vy vůbec fungujete, teď jako já jsem chodil domů v depresi, ty moji lidi, se kterými on se bavil, chodili domů v depresi, protože čím dál, tím víc jsme se propadali do toho, že vlastně fungujeme nějakým omylem, no? Že to, co do teďka jako, ale že když to jako pak celý nějak přeskládáme podle nějakého systému, který on tam jako nám pomohl nakreslit, takže všechno bude lepší. A tak postupně, jak jsme tím šli, tak určitě jsme na pár užitečných věcí přišli, abych to nezlehčoval a pomohlo nám to, ale rozhodně to nebylo to, že jsme si řekli, tak jako tohle je to, co nás dostane do opravdu o míli dál. A pak jsem potkal Loredanu a říkal jsem si, no tak taky nerozumím tomu, co říká, podobně jako u toho člověka z McKinsey, ale jako když tohle nefungovalo, tak zkusím něco jiného. A když nás nerozložil on, tak nás ani nějaká prostě tady teorie o tom, jak funguje lidská mysl, pravděpodobně nezahubí. Jo, ona ještě navíc vypadá tak jako nevinně a klidně, to jenom než ji naštvete, že jo, to je. Pustili jsme se do toho. A teď ve své jaksi zaslepenosti říkám, výborný, potřebujeme pomoc. Tak jsem svolal management tým, říkám, hele, potřebujeme pomoc, naplánujte si schůzky s Loredanou a až budete mít tu mysl nastavenou správně, tak za mnou zase přijďte a budeme prostě fungovat. Jo? Takže to tam nějak probíhalo u mě a jednoho dne si sedím v kanceláři, píšu si svoje maily, to já dělám rád občas, a přijde za mnou Lorena a říká, hele, jak to, že tam nechodíš za náma na tu, jako na ty sezení? Říkám, já vypadám, že mám nějaký problém, mám tik nebo něco. Já vlastně jsem celkem v pohodě, já nepotřebuju pomoc, jako já pomoc, teď můj život je krásný, mám děti, rodinu, úspěšnou firmu. Ty lidi kolem mě potřebují pomoc, protože oni mi říkají ty nesmysly, furt já jim nerozumím, jako tenhle. No, tak jsem jako byl odveden dolů do zasedačky naší a tam mě spadla brada. Postupně říkám, Ježíšmarja, ono to jako asi jsem fakt já ten ignorant, že jo, který vlastně tu firmu rozkládá tím, jak si furt něco myslí a nechápe, že jako jsou to jenom myšlenky. A ještě v té reklamě je to o to zajímavější, že aspoň si já myslím, nevím, možná někdo z vás bude mít na to nějakou odpověď, ale lidi, kteří jsou tvůrčí, a my hodně tvůrčích lidí zaměstnáváme, a mají mozek nastavený tak, že jim nabízí ty myšlenky rychleji za sebou a divnější myšlenky.
A jsou zároveň taky strašně netrpěliví, takže de facto vy už jenom než popíšete tomu člověku problém, možná ještě než vstoupíte do té místnosti, abyste mu popsal ten problém, tak ten člověk už má vymyšleno 20 řešení a ví, který z nich je to nejlepší. A to jsou věci, u kterých potom, když je dokážete pojmenovat a přijít na ně, tak zjistíte, že kvalita práce, kterou děláte, jde diametrálně nahoru. A vlastně jediné, co musíte udělat, je pochopit, jak naše mysl, nebo získat nějaký vhled do toho, jak naše mysl funguje, a potom třeba v tomhle případě nic nedělat, jenom poslouchat. A je to úžasný, ale jenom tohle jednoduchý vlastně jako nic nedělat, a myslím, že té firmě strašně moc pomáhá. A pak té firmě taky pomáhá to, že si jakoby vzájemně máme nějakou úroveň porozumění teďka už, tak víme, kdy má někdo nízký stav mysli, vyšší stav mysli. Dokážeme se o tom bavit a dokážeme se tomu smát, protože není pravda, že by nás napadaly lepší věci. Já bych skoro řekl, že nás napadají ještě větší kraviny než předtím. Akorát umíme rychleji ty kraviny pouštět z hlavy, protože je necháme bejt, prostě nám tom něco nějak jako naběhlo a když to není ta správná myšlenka, tak ona zase odezní a nesmí s ní člověk bojovat, nesmí se jí spouzet, nesmí o ní přemýšlet a ještě přemýšlet o tom, jak přemýšlí o té myšlence a z toho být čím dál tím vystresovanější. A pomohlo nám to v tom, že jsme možná méně arrogantní. A což ještě uvidíme časem, jak se to bude vyvíjet, ale zatím se to jeví tak, že většina z nás si dokáže představit, že se nikdo nenarodil jako blbec. A když vyjdete z tohohle poznání, tak vám to strašně pomáhá, protože vy vlastně vidíte člověka, který jenom neví, jak pracovat se svou myslí a jenom si lpí na něčem, o čem je skálopevně přesvědčen, aniž by to tak nutně muselo být. A když svou roli nedefinujete jako někdo, kdo ho musí argumentama ubít a přesvědčit, že je to naopak, protože ty pozice se jenom prohlubujou, ale jako někoho, kdo se snaží změnit de facto atmosféru, změnit pohled, dát mu, tady někdo říkal, dobrou vůli, abych skoro až řekl, a v češtině to zní strašně slovo láska, ale vlastně když jenom vidíte ty lidi, kteří vlastně neví, co je, proč na vás křičejí, oni na vás křičejí, a protože jsou skálopevně přesvědčeni, že prostě něco je pravda. A v tu chvíli vás neuslyšejí, když jim budete říkat miliony dobrých důvodů, proč zrovna to, co děláte, děláte. Ale ve chvíli, kdy dokážete navodit atmosféru, a nebo jenom myslet víceméně pozitivně, tak ten člověk se zasměje, pobaví, chviličku se oklepe a jede se dál. A když tak jsem přemýšlel, že Lorena chtěla se bavím o penězích, protože peníze to je to, co mě zajímá, ne? Já nejsem někdo, kdo by rád pomáhal lidem jenom tak, jo, to je, aby tady náhodou nevznik nějaký mylný dojem, že jsem se nějak změnil diametrálně. Ale ta pravda je, že vlastně nejjednodušší cesta k těm penězům je vlastně lidem pomáhat, aby byli rádi. Jo. A já když jsem pak, a trvalo to třeba 7 měsíců, prostě když jsme jsem se díval na tu strukturu, kterou jsme měli nakreslenou krásně od McKinsey, a tak jsem říkal, to vlastně tohle vůbec nepotřebujeme, to je nám k ničemu. A my jenom potřebujeme lidi, kteří vlastně jsou šťastní a spokojení a oni nepotřebují vedení, oni nepotřebují, aby někdo řídil. Jo? Tyhle struktury byly vymyšleny někdy v 19. století, kdy bylo potřeba jako v masivních válkách ty lidi nahnat do zákopů v jeden čas měli vyběhnout, někoho měli zabít, pak se měli vrátit. Jednoduchý úkony,
který museli vlastně činit pod tlakem a bylo úplně jedno, jestli u toho přemýšlej nebo ne. Dokonce bych řekl, že bylo podstatné, aby u toho nepřemýšleli, protože kdyby začali přemýšlet, tak se ty říše rozpadly o něco dřív, než se rozpadly. A my tuhle tu strukturu, která de facto lidi stresuje, čili vytváří stav mysli, který je neproduktivní, neznám procenta, ale mám pocit, že se říká, že ve chvíli, kdy člověk je podroben agresi nebo vzteku, tak se jeho intelektuální kapacita snižuje na 20%. Jo? A čili pokaždý, když já jako šéf vejdu a chci s někým direktivně jednat do kanceláře, jenom tím, že jsem otevřel dveře, tak jsem přišel 80% toho člověka. Jo? A teď si vemte, kolik takových návštěv, jako když jste aktivní šéf, kolik těch návštěv zvládnete za den a kolik jste té firmě vyplýtval peněz. Jo? Teď jako mě nevadí lidi naštvávat, ale ty peníze mizejí, jo? Že jsou neproduktivní a vymýšlej kraviny. A takže když si to jako přeberete, tak se opravdu vyplatí a ty lidi nenaštvávat a snažit se je potěšit naopak, jo? Protože když za váma někdo přijde a přijde s nějakou příšernou konstrukcí, kravinou, kterou opravdu by člověk chtěl, tak to nevymyslí, on za to nemůže, jemu to prostě přišlo do hlavy, pro ně je to realita a vy mu musíte pomoct, ať sám pochopí, že tuhle myšlenka ho má opustit a že nemá se stát jeho claimem k úspěchu. A teď jako ono se to krásně říká, blbě se to dělá, že jo, to je jako, to, proto říkám, možná jsme se stali méně arrogantními, možná to, a protože i já dokážu ještě pořád věřit myšlenkám, které mě přijdou a mít pocit, že spasím svět, ale je zvláštní, jak vlastně trocha pokory a toho, že člověk dělá míň a toho, že vlastně přizná, že nemá cenu věci kontrolovat, protože stejně pod kontrolou nejsou a naopak, že když lidi cítí lásku, podporu a nějaký řád a jsou šťastní v té firmě, tak potom padají nápady a dějou se věci, které vlastně jsou neskutečné. Takže tolik za mě, jestli jsou dotazy, jsem k dispozici.